Renomia, Bizo Image, Private Concierge, Fresh Crocodile, Bear America, Party Light, Luxor Knihkupiste, Fridays, Mex 95.cz, Tequila Rudo y Técnico, Stanice Radio Mexa, Candy Handbags, 55 Real Estate, Tequila de Feňo a cestovní agentura Mexico-Český. Našim umělcům skupina Mariachi Azteca a skupina Devorana Dance Group. Speciální poděkování náleží Suzaně Poláčkovi za její obrovské úsilí při organizaci celé této události. Dále bychom rádi poděkovali všem našim hostům a čestným osobnostem za to, že jsou dnes zde přišli. Jediný díky znaře každého z vás a tento večer stává velmi milou zkušeností. Česká mexická obchodní komora by ráda vyžadila naše nejvyšší ocenění za vaši spolupráci a přítomnost. Za druhé, mi prosím, dovolte mi vysvětlit, proč Českomexická komora obchodní komora vůbec existuje. Českomexická obchodní komora je smíšená agentura, která spolu snaží Čechů a Mexičanů při propagaci bilaterálního obchodu mezi oběmi zeměmi. To znamená, že existujeme, protože samozřejmě chceme povzbudit a motivovat Čechy a Mexičany, aby spolu a mezi sebou obchodovali a podnikali. Jednoduše vysvětleno, že Českomexická obchodní komora však dnes existuje z mnohem klubního důvodu. Dovolte mě prosím jednoduše ilustrovat a vysvětlit, proč bylo důležité vytvořit a předložit tuto myšlenku v zkušenosti. Před 2 lety jsme rozhodli velmi zásadním způsobem propagovat obchod mezi Českou republikou a Mexikem. Protože obě země v sobě mají obrovský potenciál. Tak proč mezi nimi tak malou obchodní aktivity? Tak jsme si řekli, OK, tak se na to zeptáme. Zeptali jsme Čechů, co je napadne, když se představí podnikání s Mexičany. To tady. Potom my jsme se zeptali Mexičanů, co je napadne, když se představí podnikání s Čechy. No, milý a hezký od obou stran. Avšak tohle není nezbytečně, tak nejlepší způsob je pozbudit a motivovat dva národy ke mezinárodní obchodu. Myslíme naopak, že potenciál a realita vychází z těchto dvou obrazů. Obě strany pro sebe vidí tento potenciál. A nyní vám vysvětlíme důvody, jak členovi naší Českomexická obchodní komora od nás získávají podporu. Zde je seznam služeb, který nabízíme mnoho obchodních komor. A taky máte ty letačky všude tady na zále. Ale vy z nás možná se zeptáte, no, co navíc Českomexická komora, pokud se stanete naším členem. Rozvoj podnikání, ano, pokud se stanete naším členem, typu partner nebo patron, tento prvek vám nabízíme, abychom vám pomohli. To znamená, že pokud se stanete naším členem, automaticky vám přiradíme pracovníka, a to bude v Mexiku nebo v České republice, který bude pracovat na našem obchodním projektu a vyhodnocovat vaše vyhlídky na trhu. Navíc mexický trh poskytuje
Všichni tyto exportovní investiční příležitosti pro český podnikatele a firmy, potenciál je obrovský a my vám pomůžeme na tento velice výnosný trh dostat. Abychom vás motivovali ještě více, zde několik rychlých faktů o Mexiku. Takže dovolte mi zdůraznit jednu věc. Mexiko je federální republika s 32 státy. To znamená, že pokud obchodujete s Mexikem, představte si, že mám možnost, příležitost obchodovat s 32 ze země. Je to pro ilustraci velikost tohoto trhu, jako si představit, že obchodujete s 32 českými republikami. Na závěr mi dovolte vás pozvat, aby se stali členy naší organizace, by vám skutečně ráda pomohla dostat na mexický trh a využít jeho obrovský výhod. Pokud byste měli jakékoliv otázky, neváhejte se kdykoliv se zeptat. Pro více informací navštivte naše internetové stránky, kde se o nás naležíte další detaily. Děkuji vám a užijte si večer.